Čaute lidi, ano, jsem to já. Chtěl bych vás přivítat u mého dalšího let's playe, tentokrát je to i s mým kámošem, který taky točí videa a jmenuje se Lukáš Mák. Darec lidi! Takže čaute, to jsme my dva a tento díl bychom chtěli pro vás natočit. Budeme natáčet hru Need for Speed Underground 2 a bude to na PlayStation 2, takže doufám, že se na toto video bude líbit a když tak dejte like, takže jdeme na to. Odběr. A hlavně odběr, ano, přesně. Tak, už jsem to tady načítám. Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground 2. Playing a racer in the game was a lot of fun, but on the streets, I make sure to drive safely and responsibly. When it comes to racing, make sure you only do it on the streets of Underground 2. So remember to always use your seatbelts and obey the laws of the road. Takže jak už jsem říkal, profil jsem se už dělal včera, viděli jste to v mém minulém videu, co jsem tady dělal. To bude v popisku videa. Ano, takže tady menší ukázka zas. No dobrá, to by stačilo. Tak, načteme si zase svůj profil. Tak, ale taky bych se chtěl zeptat tady mého kámoše, třeba jak dlouho už natáčí videa, takže co nám o tom řekneš? Tak natáčím asi tak týden a vede se mi dobře. A děkuji, že mě podporujete a doufám, že budete podporovat i tady Tomáše. No, Steedmana, no. Takže to bylo taky nějaký menší rozvoj od něho a my se vrhneme na nějaký ten závod. Takže co bychom si tak mohli dát? Nevím, třeba nějaký drift. Dobře, beru tě za slovo. Zkusíme. Třeba tady toto. Naše nejoblíbenější. Ano, naše nejoblíbenější a dáme si obtížnost. Ano. Tak, jízdu si tam nebudeme dávat, aby tam byly auta, aby nám tam nepřekáželi zbytečně. A budeme se na to. Tak první jízdu pojede Steedman a druhou jízdu pojedu já, Lukáš Mák. Tak, tady si vyberu nějaké auto. Jak jsem říkal, teď mě se asi tak nejlíp jezdí tady s tímto, jestli ho najdu, počkat. Tady s Audi TT, rychlost má dobrou, pěkně taky vypadá. Tak, to si vybereme, takže první jedu já a potom jede Lukáš. Pardon. Technická závada. Tak to teda rozjedem, tak ostartuj mi to. Tak 3, 2, 1. Jej. Zkusím nahrát větší skoro než Lukin. Pěkně projete. Tak cenu jsou 30 000. Tak, něco menšího a teď se rozjede na nějaký tady velký drift. Podbrzdit. Je. Ano, 67 000, pěkně. A mým cílem nebo úkolem je tak udělat nejvíc bodů, ne? Udělat, no, tak 200 000 skóre, což bych možná mohl dát. Že
jak jste mohli vidět, tak jsem dal nějakých 400. Jinak po tady tomto driftu potom se vrhneme na moji oblíbenou disciplínu a to je tunění aut, že každý si vybere svoje auto a může se jak chce vytunit. Oh, 155 000, pěkně. To se celkem povedlo, bacha na hodiny. Jej. Ale nevadí, svůj úkol jsem si splnil, udělal jsem víc jak dokonce 10 000. Zkusím najít 300. To bys možností. Ano, máme 300 000. Ano. Teď už nějak oslavíme. A na cíli. Tak. 308 000. Pěkně, tady máme soupeře. Nějaká Michelle, Amy a Kirby. Kirby. Korsa. Tak, teď pojede Lukin, který si vybere sám auto. Bude to nejspíš něco vyšší. Tak, Lukin si vybere svoje auto. Ano. Tak, tady má i jeho auto. Tak, tady je moje autíčko. Tady se prohlédněte. Je to Mitsubishi Lancer Evo 8. Sice starší verze, ale taky pěkná. To se mi líbí. Tak a dáme si automatickou převodovku. Loading. Zkusím překonat Sidmana. Čímž pochybu, dlouho jsem to nehrál. Já taky ne, co máte z toho? Takže já mu to startuju. A jej, to je jedno. Držíme palce, samozřejmě být dál, ale taky nedržíme. Budou 3 disciplíny, takže na drift, potom si dáme řazení a potom asi nějaká náhodná. Na něčem se domluvíme. A tady si vede pěkně za 5 000, ano, vidíme nádherný. 10 000, dobře. Rekord. Rekord. Ano, teď se rozjíždí, slyšíte ten nádherný zvuk motoru. A už jede, to bylo hodně těsné. Ano, ano. Máme 9 000. Doufám, že dám aspoň tak 300, čímž pochybuji. Ale jo, určitě ho dáš. No, a i ty 2000 jsou dobré. Právě jsme to promastili. Takže splněné má na skoro 60%, které vidíte tady. Tady 60%, ano. Ale to nic neznamená, skoro. Tady se rozjíždí, ano, na velký drift. Už jede. A už to tam vzal, ano. A pěkných 46 000 aspoň. Ne, každý udělá 46, jej. 20 000, víte kde. Ale ještě to může dát. Ještě mu zbývá 50 000, to možná dá 200 000. 34 000, 35, teď nevíte, co se nedíval. A už je v cíli. Zpátečka. Ano, takže vítěz. První disciplíny jsem já, Sidman.
A teď si vybereme něco jiného. Například? Tak jak jsem říkal, druhá disciplína bude řazení. A dáme si tu trojinku. Tak, teď si vybereme auto. Nějaké pěkné. Třeba tady Mazdu, RX8. Vegna. Vypadá dobře. Ještě aby ne. Ale možná taky bude i tak rychlá. Jinak, abych vám tady řekl, tak tady s Lukinem už se znám pěknou 10 let. Ano, známe se rok. Jsme dobří kámoši, hrajeme spolu hry. A tak jsme se rozhodli, že pro nás budeme točit různé let's playe, vlogy a tak. Ale také i challenge. Jeho kanál najdete jinak v popisku. Takže já se vydám na řazení a na jízdu. Držte mi palce. Držíme. Trochu nitra na začátek a jsme první. Jo, i podřadili jsme to, jsme nechtěli. Co to tady je? Rychle čtvrka, máme tam 5, pardon. A asi budeme třetí. Ano, jsme třetí a možná i tak zůstane na tady tomto umístění. Ano. Nevadí. Máme to za 29 sekund. Necelých 30 sekund. Tak, teď pojede Lukin. Tak budu se snažit, no. Teď si vybere, jaké chce auto zas. Náš Nicák. Tak, už ho tady má načtený, už jste ho viděli, takže ukazovat ho nemusíme. Ne. A jak bych vám chtěl říct, že tady toto video bude trošku delší než 15 minut, protože potom nás ještě čeká upravování jednoho auta a ten si upraví, jak ho chce sám každý. Tak, už ho tady vidíme. Už to turuje, už jede. Ještě bude ten MTček. Pěkně se rozjel. Jsme první. Ale to vůbec nezáleží, nás tady zajímá hlavně čas. Ano. Ale máš ještě plné nitro? To ještě nebude používat, nebude. Až teď. Jej, ale je pomalý. Ale pomalejší. Je první, ale pomalejší než já. Takže vedu 2-0. Ale dívejte se. Dívejte se, jaký to byl rozestup tady. Dívejte se tady, jaký je to rozestup. Tady Lukin. Tady část nějakého Maria, Super Mario to je. Nějaký Simon. A Selena, co Serena. Serena. S pokusem. Tak a teď jde na upravování svého auta. Tohle video bude tak asi půlhodinové možná. Půl hodiny, 30 a nebo 25 minut, záleží jak nám to vyjde. Ještě uvidíme. Tak. Já nevím, jaké auto si vyberu, abych ho mohl nějak vytunit. Ale nějaké pěkné určitě. Nějaká Mazda ukáže, jak to vypadá. A tak rozšlápla nějaká mucha.
které si vyplníme. Bude to Nissan 350Z. Možná není takhle nějak moc pěkné, ale až bude vytuněné, to bude žihadlo. Tak jdeme na to. Pardon, tady nejsme. Kde to máme? Kam jsme to uložili? Tady. Tak. Jen jsem musel znovu najít, když nás se zmizlo. Ale jak vidíte, možná pořád můžeme vidět. Tak. Nárazník přední. Možná, asi, ne. Nějaký Orion, vypadá dobře. Zkusíme tento. Jo, ten by mohl jít teď zadní. No, to vypadá jak prdel mojí mámy, ale nevadí. Nějaký spípra zkusíme. Riders on the storm. Ne. Ano, tento by šel. Možná ještě nevypadá nějak pěkně, ale uvidíte za chvíli. Takže nějaké křídelko si tady dáme. A my si musíte dělat na tady tuto reputaci, neboli visual rating, jak to vypadá. Čím víc hvězd, tím je to lepší určitě. Tak mně se líbí tady toto, křídlo nebo spoiler. Tak, ano. Teď přední kapota. Nějaká tsunami. Fusion. Tady nějaký Duomax si vezmeme, ten vypadá pěkně. A horní. Konečně to vypadá trochu nějak normálně už. Ještě bych to chtěl ještě taky jinou barvu. Možná. Neboj, taky bude. Nějaké pěkné světla. Teď to si vezmeme třeba. Ani ne, tyto jsou pěkné, možná. Zrcátka, nějaké dobré. Tyto. Ale výfuk, ten je hlavní. Nějaké pořádné velké dělo. Vy sice možná teď nevidíte, co dělá Luky, ale kdybyste ho viděli, tak byste se možná pochceli smíchy. BBSka zkusíme. Ano, tady tyto. Vezmeme si 20 kola, jo. Ty největší. Já to trochu urychlím nějak. Tak. Turbo nějaké pořádné, ano. A to je, proto přeskočím, no tak vzhledově udělám nějaké rychlé auto.
Takže tady si to najdem, no. Tak, a jdeme, co si dáme? Tak, tady barvy. Vyfok už nebudem. Ano, toto vypadá docela pěkně. Tady, toto si vezmeme, ano. Kola si nějaké vezmeme. Třeba tyto, no. Tak. Nějaké neony si určitě dáme. Tady zlatý. Světla. Tyto xenony si dáme, ano. Hydraulika. Tak, máme to. Tak, a tímto bych vás se s vámi chtěl rozloučit. A příště se snad uvidíme zase. A tímto se s vámi rozloučíme tady my s oknem. Ano. A příští video bude taky s ním a to nevím ještě na co budeme točit, možná FIFA, NHL, kdo ví, no taky možná zase Need for Speed, jak nás to bude bavit. A nebo už to bude i na počítači. Ano. A hlavně budeme rádi, když nám dáte like a odběr, abychom pro vás mohli zase točit další videa. A to bych asi všechno, co jsme vám řekli, takže čus bus a mějte se. Čau. Ahoj.